Co? To kde je, ty vole? Ten poslední prostě, to bude prát. Vyvardy. Máš tam rybu, Jeňo? Furt tam je, jo, ještě. Tyve, teď jsem slyšel tady, tyve, seděl tady chlapík, tyve. A měl, říkal, normálně háčky z AliExpressu, ne, tyve, hovado. Prostě, tyve. Pláze nějaký. To vy tam nemáte, kuci, ne, co? No ne, tyve, víš co, to pak zapřáhneš, tyve, nějaký prase. A vytáhneš to normálně a hřebíček tam bude, vole. Narovnaný. Úplně narovnaný. Tam v životě nedám ten háček. A je to šupináč? Nesaď. Kamu ten ani nedutá. On ani nic neříká, ty vole. No jo. To je ďábel. To je ten. To je poslední nejlepší, no. Už je tady, ty, ale koukej na něj. No jo. Co, 8 pětek, jo? Prvních 80. Ty nás napínáš, ty. Pojď. Jo, pojď, kamo. No, tak ty vole, wow. Tak to nevím, no. Na závě. Krávo. Tak to je více jak 75. Ty máte pěkná rybička, co? Co? Je ta. Vole. To už je trošku trofejňáček. Co už je? Kolik, pojď na ptáč, šlápni na něj. Ne. To dej to dopředu, ne, pořádně. Ještě dopředu, lidi, dopředu, ti chybějí 3 cm. 76. No. 5. A co ta druhá strana, není to další, ta druhá fronta? 75. 75, jo. Hmm. Já myslím, že 6, ty vole. Dáme 6. Dej ten metr na zem, vole, a položu na něj. Co říkal? Jdu otoč. Ne, tady má metr, pade. No, aha. A je to aha, tam, že jo? Aha, no, takže, co tam vidíš? No nemá 80, no. No kolik má? No tak 78. Málo se snažíš, no, vidíš, no já za to nemůžu. No, tak ještě trošku natáhneš. Jo, pěkná ryba, gratulujem. Tak poslední a takováhle finální, jo. No. Ale já si ti nezapíšu.